První prosincový víkend nebyl pouze ve znamení bohaté sněhové nadílky, ale i sportování. Na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v Úpici se sešly desítky závodníků. To je maraton Stav Úpice, zde pořádal první závod zimní běžecké ligy, a to mikulášský běh. Mrazivé zimní podmínky neodradily závodníky ani z dětských kategorií. Ti se o stupně vítězů poprali na trati v blízkosti Úpického divadla. Start první kategorie byl naplánován na 14:00 odpolední. Hlavní kategorie, a to dospělých, odstartovala po 14:30. Pro závodníky byl připraven okruh od náměstí až na krétu a zpět. Kluské a sněhové podmínky udělaly závod atraktivní nejenom pro závodníky, ale i fandící diváky. Zimní běžecká liga byla odstartována pravými zimními podmínkami. My přejeme hodně štěstí všem závodníkům v následující zimní běžecké lize. Pro televizi JS Bohumil Šitina.